Tyjo, jestli tady to je. O, pojď. Tak. Možná víc, ještě ho drž. Jo, 98. Tak, trofej. Jeseter 98. Krásná ryba. Soukromý rybník Nedamov a Honzik první rybka. Ještě jsem to nestihl ani zakrmit. Ještě ho nestihl ani zakrmit. A jeseter. A mě tady zrovna bere. Jsem to hodil jenom do vody tady na kraj. A na kuličku člověče. No, krásná ryba, ty vole. Já bych ti pomohl, ale musím ty vole filmovat. Hezký. Je tam natočený? Je tam natočený. Na něho měřit nebudu, asi jdem ho pustit. Tak, Honzik už tam má zas něco dalšího. Ten dneska válí. Já jsem nějaký plunkovej. I když záběry mám, ale akorát přicházím o montáže. Zase je seter. A zase ten bílej. Hezký. No, krásný kousek. No, krásný. Krásný je tam. S tím důvody. Teď jsme dneska s Pavlikem vyrazili na Nedamov. Tady už to známe, jezdíme sem hlavně na jesetery. Už za ty... On už má dva. Já už mám teda dva. Žádnýho. Pavlik ten teda na to tady líčí teprve. Loni jsme sem jezdili docela často, tak už jsme vychytali, na co tady berou. Chlapi tady vedle chytají pstruha za pstruhem, takže ryby tady jsou a dneska docela berou. Tak uvidíme, co ještě nachytáme. Jak komu? Musíme Pavlikovi držet palce ještě. Zatím 2-0. Tak zrovna jsme tady měli velkou rybu, ale než, no takhle, ta ryba nám přijela tady asi půlku prutů, ale co tady mají všichni rybáři, takže než jsme se tady stihli všichni vymotat, tak nám samozřejmě utekla, což je škoda. To byla asi největší dneska, asi nějaký kapr to byl podle mě, ale prostě nedocházel jsem ho stáhnout tady přes všechny ty pruty a nechtěl jsem to nikomu urvat. Všichni byli zatím teda tady ochotný, takže my šli jako naproti, ale stejně se to nepodařilo, takže jdem zkoušet dál. Pavlik si teď jde pojedat asi oběd. Mají tady řízek. Řízek a bronboru se těším. A jedno pivo. Jo, ještě dáme si pivo a pak vzlítnu s dronem, takže se tady akorát prostřídáme. Jo. Třeba ještě něco pořádného nachytáme. Teď je na řadě teda Pavlik, já už mám dva jesetery, tak teď... No, já si myslím, že já to nechám až po obědě. Tak, přesně tak. S plným žaludkem se to chytá líp, jo? Tak. Zrovna jsme chytli krásného línka. Pavliku, jsi na řadě? Člověče, nevím, dneska nejsem ve formě nějak. Tak pojď do vody. Tak, nevím. Tak, konečně kaprák. Krásný šupináček. Máme no, kapříka. Kapříka. Ke všem rybám ještě kapřík. Tak, pustíme ho. Tak jsme se dočkali skoro. On byl daleko. To měl až tam někde u toho pontonu. Jo, to on, Pavlik se valil teď vole prdel v Itálii, tak
tak mu to ze začátku nešlo. Musel se do toho zase dostat, takže... Ale už ho máme tady. Takhle první kapr dneska. Krásnej, bude mít aspoň 45. Tak už mě dohání, Pavlik. Jo, dohání. Budeš měřit ještě? Ne, nebudu, ale mohu. No, 48. 48. A už je. Tak gratulace, Pavlíku. Jo, děkuju. Tak, Pavlík, mě teď dohání během asi 10 minut už druhý kapr. Jsi z té Itálie nějak probral. To víš od toho moře. Chceš ještě kousek na mě? Už je tam. 54. Pojď do vody. Tak jde do vody. Tak jdeme na něj. Na kapříka. Ty, myslíš, že to zvládnu jako zkušený kameraman? Jo, jenže ty jako zkušený rybář mě pěkně navedeš, tak to nemá chybu. Tahle ta spolupráce nemá chybu. No, ten je línej, ten můj špíglák, ten vyváděl, že jsem ho ani neudržel. Tak. Hezký. No, ani ho měřit nebudu. Ne, ale 50 má. To jsou pěkný ryby. Zkušeně, Pavlík. To tam. No, 54. Dobrý. Tak jo. Máme? Jo. 54. Vody, psi, vody. Pavlík stahuje. Taky línka. Čtvrtá ryba. Prostě budu muset zabrat. To se rád dělá. Další kaprák. A ten vypadá, že je velký. To bude největší. Ti dovolas se pod něj. Ale tak pod něj. To dáš, pojď ještě tadyhle za mě. Ty jo, jeseter to je. Není to pojď. Jeseter. A ten bude pěkný. No, to je mazec. To je mazec. A pojď. Tak. Možná víc ještě ho drž. Jo, 98. Tak, trofej. Jeseter, 98. Krásná ryba. Tak, řekli jsme si, že občas do videa řekneme taky, na co chytáme. Takže já tady dneska chytám tady na ty červené kuličky. Už je to taková klasika naše. Tyhle jsou teda větší. O trošku a jsou plovoucí, nejsou to ty balance, jsou prostě mé klasický pop-up. Takže ty tady používám. Měl jsem na to pěkný záběry a úplně největší klasika, co tady dneska používám, je klasický Aidam. Normálně nakrájený takhle na kostičky, jen si to bude vidět. To malý prostě kostičky, napíchnou na háček nebo pod háček. A to tady úplně dokonale funguje, berou na to jeseteři, kapři. Teď jsem vytáhl, struha jsem na to teď vytáhl, takže fakt se tady na to chytá úplně. Lidi to tady vědějí, dokonce to tady prodávají i ve stánku. Jinak já používám všechno teda metod feeder, krmítka, feederový pruty. Chytáme tady kousek od břehu, chytáme i dál od břehu. Takže v podstatě všechno, chlapi tady chytali jenom mé struhy celý den. Na splávek normálně, takže to tady frčí. Nevím, jestli Pavlík má ještě nějaký, ten má klasická kaprařina. Jednou mám sejra a fakt, že nemám Aidam, ale mám cihlu a fakt na ní moc nejdou. Ten Aidam bude možná lepší pro ně. V tom druhým mám metoda a červený kuličky, tak jak má Honzík, ale menší. No, to je všechno. No.
plav, jo. Ale vyspat záčku. Takže Pavlík zrovna ztráta ryby. Ztráta ryby, pěkný kopřík, ale prostě stane se. Já jsem tady taky dneska gen jednoho ztratil. To je hold rybařina. Hele, tak Pavlík zdolal. Zdolal jsem takového nízkého špígláka. Vyšiš. Pěkný. Tady. Tak, ty máme ještě. Tak ty máme ještě. No, kopřika. Hezký 55. To je taky. Ne, to je taky divočejší, tak ho rovnou pustíme. Tak pojď. To je to. Takže je dneska super rybařina Nedamov, je to teda soukromý rybník, ale máme to tady rádi, loni jsme sem jezdili docela často, takže letos jsme tady poprvý. Pavlík to jde zkusit ještě jednou naposledy nahodit, ale jinak už to budeme vytahovat, protože máme to tady zaplacení do 7 a už se... Jsem měl krásný záběr teď. Jo, Pavlík měl krásný záběr, takže to je poslední pokus, já mám ještě jeden prut teda ve vodě. Vybilo se nám GoPro, to je taková klasika, nicméně dneska úplně super rybařina, já mám asi 11 ryb, Pavlík má 8, kapři, líni, já jsem vytáhl pstruha, mám 3 jesetery, dokonce amura jsme tady vytáhli, klučina za mnou zrovna tahá pstruha, ten tahá teda tady pstruha za pstruhem, tamhle chlapi taky mějí ohromný kapry vzadu, takže úplně skvělá rybařina, tady všem to doporučuji, v létě tady vyžití pro děcka, jsou tady nějaký skůzavky a tohle, je to teda na hovno s rybařinou, pak pro tady jezdí samý vemena na pedalboardek a pletou se, ale na bivak je to tady super, možná to letos ještě zkusíme, uvidíme, jaký bude počasí na bivak. Já teda furt tady očumuju pruty, tak furt čumím do blba a uvidíme, ale dneska super, takže uvidíme, kam se vydáme příště, takže zatím čau. Jo, a ještě jsem zapomněl, kdyby měl někdo nějaký dotaz, klidně nám pište do komentářů, rádi vám odpovíme. Občas mi chodí dotazy do zpráv, kdy půjdu na ryby, jestli mají ryby ploutvé, jestli je voda mokrá a podobný. Takže nebojte se, rádi vám odpovíme, rádi s každým pokecáme a my vyrážíme domů. Klidně nám napište nějaký tip na nějaký rybník, kam bychom mohli příště vyrazit. A rádi se i s vámi uvidíme, takže čau, my vyrážíme.